Když ji před lety poprvé do svého filmu obsadil, režisér Zdeněk troška prohlásil. Je mladá, krásná a talentovaná. O té ještě hodně uslyšíme. Narodila se v Makedonii, kam se také vrací, ale žije v Česku. Točí o 106, hraje v divadle a dokonce pomáhá v rodinném bistru. Hostem Face to Face je herečka Sara Sandeva. Sáro, krásný den. Dobrý den. Vy Sara Sandeva. Dá se to přeložit do češtiny, to Sandeva? Má to nějaký český význam? E, nemyslím si. Nemyslím. Myslím si, že nebo takhle nikdy jsem to neskoumala a je to vlastně, no, myslím si, že ne. Já se jenom hrozně pobavila, jak jste řekl, že pomáhám v rodinným bistru. Já to vždycky uvádím na prvou míru. Že, že mě nerozvážíte říct, to jídlo, ano. Že opravdu to ze mě vypadlo, když jsem byla strašně nervózní na jednom rozhovoru a není to pravda. Udělala jsem to jednou, a od té doby si ze mě teda rodiče dělají strašnou srandu, takže já se takhle obhaju, teď čude, že teda to tak není a pomáhám spíš tak, že tam jdu a najím se, no tak. <laughs> jo, chodící reklama. <laughs> k bystru se dostaneme, ale ještě k, k tomu původu, mhm. jenom jsem na to jméno zabrousil, protože podle mě je strašně důležitý pro herečku, uh -huh. aby měla znějící jméno, zně, uh -huh. jméno které zní Sara Sandeva to je nádherný. Uh, berete to tak, že jste nemusela řešit žádný pseudonym, uh -huh. a že je to vaše vlast? Já jsem strašně vděčná mojí mamince, která opravdu zakročila, když přišel můj kmotr s tím, že uh, se budu jmenovat Cassandra. Aha. Což si myslím, že je krásné jméno, ale uh, prostě to Sára se mně líbí osobně víc a máma pro mě opravdu chtěla krátké jméno a nějaký takový, který by právě se hodilo k tomu příjmení A myslím si, že to vybrala naprosto skvěle, táta neprotestoval, takže <laughs> uh, jsem Sára zkrátky má a, a jsem vlastně strašně ráda. Mně to jméno jako opravdu líbí a, a nosím ho ráda. Vy jste se narodila v Makedonii, mm -hmm. když vám byly dva roky, tak jste odešli sem do Čech, mm -hmm. ale až nedávno jste získala české občanství. Mm -hmm. To mě zajímá, proč to tak dlouho trvalo. No, protože jsem byla lína <laughs> udělat veškerý papírování, protože ono to opravdu není jako lehký vůbec. Mm -hmm. Opravdu tam musíte dokládat spousty věcí, i když tady pracujete, i když máte vystudovaný jako školy a jste máte tady tu rodinu, žijete, celý život. Mm -hmm. Ano tak i přesto opravdu musíte dokazovat spoustu věcí a tak dále. Takže, takže spíš jsem na to neměla úplně čas a energii to udělat a nějak jsem, říkám, byla jsem líná se k tomu dokopat. Ale teď jsem s to opravdu zařídit musela, protože mám před sebou film v Anglii a tam už český pas byl potřeba, protože s makedonským potřebou vízum, takže, takže to mě tak musím říct, jako dělo? popostrčilo, abych, abych to konečně udělala a jsem za to strašně ráda. Takže praktické hledisko, samozřejmě, že jo, a pro herečku důležitý. Když jsme ještě zmiňovali to bistro, tak mm. na, naopak, já si myslím, že pro mnoho diváků je to pozitivní reakce, protože si řeknou, ona i pracuje v tom rodinném bistru. A co jste dělali za COVIDu? Protože mm. to byla složitá situace pro vás, pro herce, ale i pro provozovatele různých restaurací a bistrov. Mm. No tak nebylo to lehký a dělali jsme jako všichni ostatní takeaway a hmm. okýnka a tyhle ty věci, takže hmm. takže jsem nesmírně pyšná na rodiče, že to zvládli a myslím si, že to nebylo lehký období pro nikoho a my jsme vlastně to bystro ještě otevřeli, myslím si, že nějak jako krátce před covidem, takže Aha. to bylo ještě takhle. Hmm. Takže si umíte představit, že kdyby bylo potřeba, tak tam nějaký týden strávíte? Můžete tam, bavilo by vás to chvilinku aspoň? Pracovat tam? Mm. Je to, je to, já, jako já se vůbec takovýhle práce nebojím, ale myslím si, že naši by mi to nedovolili, protože bych tam akorát udělala zmatek a, a vlastně bych jim moc nepomohla, takže, ale jako nemám s tím žádný problém, myslím si, že kdyby bylo potřeba, tak jdu, ale říkám, ono i na to člověk potřebuje vědět, co a jak a jak, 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 to udělat. Jíte ráda? Já miluji jíst. No není to na vás vidět. No, za to já vděčím genům po mamince a po babičce, ale uh, strašně ráda jím a musím říct, že jsem teda strašně rozmazlená od táty, který vaří geniálně, takže, takže, takže mám ráda dobrý jídlo, kvalitní jídlo. Takže vaří u vás spíš tatínek než maminka? Rozhodně. Jo. Uh -huh. A typická makedonská nebo i česká jídla? Uh, spíš ty mediteriánský hmm. a, a balkánský jídla ale strašně rádi jako rodina chodíme na český jako jídla do různých jako českých pravých hospod, takže takže máme i to i to. Co nej, co nejvíc vás tak jako bere když do té hospody přijdete, bez čeho neodcházíte? Uh, já miluju klasickou českou svíčkovou. Hmm. A pak plněný knedlíky. Je, je I na sladku, i na, i na slano. A maminka knedlove přozelo, táta koleno. <laughs> Nechci, my opravdu tu českou kuchyni máme rádi. Teď jste asi naštvala pár divaček, kteří si řekli, aha, tak ona se tady cpešt svíčkovou, <laughs> vypadá tak, ale ona si to může dovolit. <laughs> no, je to krásné, když jsme se bavili o těch genech, že vlastně vaše maminka babička, vypadají skvěle. máte bratra ještě, mm -hmm. kterýmu je všem 17, moje 18 ano. a brácha se zapojil do té rodinné firmy. Jo, já musím říct, že jo. my vlastně spolu jako rodina držíme jako velmi pohromadě, takže ono, ono v tom bistru se velmi často potkáváme a když je potřeba, tak pomůže i on. Hmm. Vaše herecká kariéra je už poměrně zásadně dlouhá na to, jak jste mladá. Čekala jste v mládí, v dětství, když jste si představovala, co tak budu dělat, hmm. že, že to bude mít takový odpal, protože opravdu už toho máte za sebou poměrně hodně. Byl to sen, bylo to vysněné e, přání vaše, že budu herečka? Bylo. Já jsem opravdu v těch asi šesti letech řekla, že chci být herečka a nějak se mě to drží dodnes. Jako, a jsem strašně jako vděčná, že tu práci můžu dělat a že mám ty možnosti, jaký mám. A, ale vlastně, on, já jsem první projekt dostala ve 14 letech a od té doby ty projekty chodili, byly i časy, kdy nechodili, Když jsem třeba práci neměla i půl roku, ale uh, no, říkám, vlastně já do dneška se tak pozastavím a jsem strašně šťastná za to, s jakýma lidma jsem měla tu možnost pracovat a mm -hmm. potkávat. Vás, kromě té role ve 14. pak trošičku odstartovali ty uh, filmy Zenka Trošky, mm -hmm. Strašidla, Zakletý pírko, Čertoviny. Ráda jste dělala se Zenkem Troškou? moc, opravdu. Já si Zdenka nesmírně vážím jako člověka a myslím si, že je to prostě český režisér, který ty pohádky točit umí. A jsem opravdu děčná za to, že uh, zrovna s ním jsem měla tu čest si tu pohádku natočit. Víte, že přesně ty pohádky, co jste si zkusila, není úplně jednoduché točit, protože mm. ta příroda mm. je kolikrát složitá. Mm -hmm. Bylo něco takového, kdy jste se necítila úplně komfortně, myslím, ne na tom place s těmi lidmi, ale kdy uh, v rámci toho natáčení vám nebylo by dobře zima, mokro? No jistě, tak já mám fobii zmizu. A ale... stejně si vymyslel, že budu všude běhat bosa. Uh, v poli a tak, takže já. Jako jsem... víla. Jako víla? Ne. Ne? Jako Hanička. Jako Haníčka. A jak... No ale jako viděla jsem vlastně taky běhala furt někde <laughs> v polích. <laughs> takže to bylo pro mě naprosté jako utrpení, ale vždycky jsem si nějak přemohla. Udělala jsem to, protože to prostě vypadalo jako líp a hezky. Takže, uh, takže to. A pak, pak jsme vlastně točili ty strašidla. Ono už to spoustili vlastně dozadu ty strašidla a tam jsem hrála výlu a točili jsme to na podzim a já jsem měla opravdu taky jako lehký rozevlátý šatičky, takže um, některý je zima naprosto vždycky a všude, tak to bylo takový otužování, ale, ale i přesto to bylo tak skvělý na place, že jsem na tyhle věci neštěstí jako rychle zapomněla. Hmm. Je asi důležitá i ta pohoda, která u toho Zdenka trošku vždycky byla mm -hmm. mezi těmi lidmi mm -hmm. a že umí těm hercům naslouchat. Mm -hmm. Je to pro vás i taková škola toho, co už víte, jak byste chtěla pracovat i do budoucna? Uh, tak rozhodně to byla škola v tom, že uh, jsem viděla, jak pracuje Zdeněk troška a viděla jsem, jak točí pohádky. A to, že byl milej a hodný a dělal pohodu na place, tak to si myslím, že je jenom takový jako velký bonus. A naopak si myslím, že se to díky tomu vždycky natočí prostě líp. Hmm. Když prostě jsou lidi v pohodě a když se těší do práce, než když nejsou v pohodě, a netěší se do práce. Mrzí vás, že zde někdo už nechce točit? On už nechce točit. Mm. Aha. No, takhle já. No, to, to je škoda. To je, myslím si, že je škoda veliká, ale, ale zároveň si myslím, že si taky zaslouží už odpočívat. Mm. Vy jste poměrně nedávno do, dotočila. Uh... Kriminálku dvojka na zabití uh -huh. s Jakubem, a uh -huh. s dalšími. Uh -huh. Bylo to náročné natáčení, by se točilo primárně uh -huh. v Praze? že ty kriminálky jsou jiné uh -huh. než ty pohádky. Bylo to časově velmi náročné, uh -huh. ale uh, musím říct, že jsme se na druhé řadě uh, sešli fakt jako skvělá parta lidí a já jsem se tam každý den nesmírně těšila. A opravdu jsem si to natáčení strašně užívala, i když samozřejmě to bylo náročné, protože i ty scény jsou náročné, je to prostě kriminálka, běháte tam se zbraní a u toho různě křičíte. Takže, takže v tomhle určitě to náročné bylo, ale uh, všichni mi strašně chybí. A vlastně, kdybych měla jít teď točit další řadu, tak dohned. Hned. hned. Já jsem se do toho natáčení nechtějí dostal, když jsem přišel do jednoho studia v Dejvicích, kde mm. vy jste točili nějakou scénu, dokonce i s Jakubem. Mm. A tam na té budově, myslím, že to je arcibiskupské liceum, tak to byl jako soud, tam byla krev na zemi, byla tam nějaká pistole. A já jsem si v tu chvíli to, ano. najednou říkal, kde to jsem. <laughs> tak mě to pohltilo. Fakt? Mm. A to byl zrovna asi náš třetí nebo čtvrtý natáčecí den, to bylo úplně na začátku. Mm. Kdy se můžeme těšit na dvojku na zabití? Já nevím. Nevíte? Já si myslím, že to bude až tak za rok, ale ne, nedokážu říct přesně, nevím. Uh, jsou vám kriminálky blízky jako divákovi? Uh, musím říct, že asi ano. Jo, jo, jo. Jako není to, že by to byl můj úplně nejoblíbenější žánr, který bych se půjčila každý večer, ale ráda na to koukám, když je to opravdu jako dobrá kvalitní kriminálka. A teď se zeptám na jednu takovou malinko soukromější věc. Ale když točíte s partnerem, je to jiný, když točíte se svým vlastním partnerem, než když je to jenom kolega? Je to v něčem jiný? No, tak samozřejmě, že to je to jiný. Jo. Užíváte si to víc, anebo máte, jako kdyby tam byl kdokoliv z rodiny, větší ostych, trému? Mm, já si myslím, že to umím velmi jako dobře oddělit, práce soukromí. A jste ráda, že vás i lidi, i média takhle vnímají jako dvojku. <laughs> Že to takhle jako je nejenom, nejenom v soukromí, ale i v té práci. Že mám pocit, že k sobě velmi ladíte, i vizuálně. Mm -hmm. A že to ty lidi tak jako berou přirozeně. Já vůbec nevím, jak lidi co berou. Já vím, jak berou. Z svého já... okolí, no, tak věci, jako když takže... se tak s ním slyšíte, vnímáte. Tak já si čtete... myslím, že z našeho okolí nás lidi berou jako Sáru a Jakubáne jako pracovně, takže, mm. takže tak. A je to výhoda možná, že, jo, že vás ty lidi, jako když točila třeba paní Šefránková s panem mm. Abrahamem, takže lidi vlastně si je mm. spojovali trošičku víc. Říkám, nevím, nevím, jak lidi ostatní přemýšlí, takže. Vy na to, jak jste mladá, Sáro, tak máte i zkušenosti ze zahraničí. Mm. Uh. Musí to pro herečku nejenom sen, ale, ale, ale potěšení, jistá, jako my za zadosti učinění, že dostáváte zahraniční nabídky. Tak mi řekněte, když se dostanete do zahraniční produkce, hmm. je to zásadní rozdíl, zásadní změna oproti Čechám? Um, tak já jsem natáčela v Srbsku a na Filipínách hmm. doteď. A v tom Srbsku musím říct, že to opravdu bylo velmi podobné, jako tady v Čechách. A samozřejmě je to jiná energie, je to jiný temperament, herci hrajou jinak trošičku, ale vlastně ta profesionalita, a co se týče zase ze strany produkce, mm -hmm. tak je na jako nás, na, myslím si, že je jako podobný úrovni a vlastně není tam nějaký veliký jako rozdíl, co by mě jako, nějak moc překvapilo. To na Filipínách. Tam je nějakých 22 hodin den, že jo? Pracovní. To byl velký bank. Ale jako to mě teda naučilo spoustu věcí. A uh, uh, no, tam třeba i točí 22 hodin a někdy 24 hodin. A je to, je to teda, to musím říct, že to byl tak, mi odstartovalo ten rok 23. 2023, tím, že jsem natáčela právě ten film tam a uh, tak mě to jako otrkalo. Ale spousty mě toho naučilo a Musím říct, že se opravdu v Česku máme dobře mm -hmm. a že ty podmínky pro herce tady jsou opravdu jako krásný. Jak a... se někteří stěžují, že ne. No. Že jo? <laughs> tak jeď to točit na Filipín. Ale uh, zároveň na těch Filipínách ty lidi jsou lásky uh, láskyplný, jsou, mm. opravdu mají otevřené srdce a jsou uh, strašně milí a hodní a opravdu se snaží. Uh, abyste se tam cítil vlastně jako hezky a měl veškerý komfort a luxus, takže takže nemůžu říct, že se o mě, o, o mě a o manažerku, která tam se mnou opravdu těch 20 dní byla, nestarali hezky, ale je to úplně jiný jako způsob natáčení, uh, je to úplně jako jiný, úplně, úplně. Mě napadá po těch 22 24 20 hodinách, jak ten herec nebo herečka vypadá, si vůbec hmm. chodí, mluví, je schopná ze sebe něco vydat z toho textu. No já už jsem pak, opravdu tam byla ta situace, kdy už jsme točili těch 22 hodin, kdy opravdu musela zakročit ta Míša, mm. kdy už jako já jsem byla přesvědčená o tom, že ještě můžu točit, ale měla jsem úplně lesklý, jako skleněný oči už jako a tak jsem usínala. A tam opravdu jsme se na sebe podívali a řekli jsme si, že už asi stačí a že, že teda, že jim teda řekneme, že poslední scéna, že už, že už pak jdeme domů. A Uh, oni na to pak chtěli vlastně hned druhý den točit vůd rána, tak jsme řekli, že chceme třeba 8 hodin na to se vyspat. <laughs> tak uh, to bylo takový. Jsem teda strašně vděčná, že jsem tam tu moji Michalu Bastin měla, protože bez ní bych to tam asi nezvládla. Myslím si, že určitě ne. Na čem oni jedou, když jsou schopni fungovat takhle 4 noce do hodin denně? No, oni spí třeba na place. Jo, takhle, že v těch mm -hmm. pauzičkách mm -hmm. si dají. Já, ale já to teď tady vyličuju, že to je jako příšerný. což vůbec není. Ono vlastně, ne, když tam jste, tak to chápete a nepřijímám ne, to ne, ani je. zvláštní. Takže, takže a neděje se to, že by se každý den točilo 22 hodin. Ale prostě, když se nestíhá, když se to potřebuje dotočit, tak se prostě točí m -m. i přes časy, které jsou trošku delší než Česku, ale jsou. Máte před sebou nebo už roztočený i Londýn? M -m. Co je to za produkty? co je to za, za dílo? M -m. Já. To budu točit až březnu. Mm -hmm. Teď jsme ve fázi velkých příprav, což mě teda překvapilo, protože opravdu ten Londýn a ta Británie je to úplně jiná příprava, než jsem zažila třeba tady doteď v Česku. Je to hodně velmi detailní a musím podstupovat různý jako zoom a setkávat se s lidmi, kteří si prošli podobnýma věcmi jako moje role. Je to vlastně skvělý proces a strašně se těším na to natáčení. A v březnu, v konec února, odlítám a, a budu tam přes měsíc a velmi se na to těším a zároveň jsem jako opravdu hodně nervózní, musím říct. Je to drama? Je to drama. A můžeme říct téma nebo je to tajemství? Můžu říct, že to je ta moje role, je to dívka, která byla profesionální tanečnice, baletka, mm -hmm. zraní se, uh, začne být závislá na opiatech mm -hmm. a posleze i na heroinu a ocitne se vlastně v, v domě, kde se obchoduje s ženama, takže... To je velký drama. Mm -hmm. Nebojíte se trochu, že? Bojím. <laughs> Bojím. Bojím se toho hrozně, ale zároveň se na to těším, jenom, jenom je to opravdu těžký téma a Zároveň je to ten Londýn, zároveň je to v angličtině, je to prostě britská produkce, zároveň je to propojený i s Indonézií, takže to je velký a, a mám k tomu veliký jako respekt. Jste říkala, jste baletka, čili i baletní přípravy nějaké, aspoň sekvence tam budou. Co vy a tanec, co vy a balet? Je, já jsem dřív závodně tancovala street dance a, a hip hop, a což bych to? <laughs> to je krásný. Já to milovala a takže nějakou tu taneční jako úpravu mám. Zároveň mám konzervatoři, kde jsme měli různé styly od prvního až do čtvrtého ročníku. A tady kvůli tomuhle filmu mě čeká i baletní příprava, takže od ledna začínám chodit na balet. No, jsem zvědavá, jak mi to půjde. Já jsem totiž strašně jako neohybná a vlastně nešikovná na tyhle věci. Takže... A balet je tvrdá škola, tvrdá. No, tak, tak, ale právě jako je to dobrý pro tu roli, takže, takže od ledna za mě bude baletka. <laughs> no, když jsme tady měli Stardance nedávno, tak bylo by to něco, do čeho byste třeba šla, kdyby ta nabídka přišla nebo už přišla třeba? Nepřišla, a šla bych hned. A, Já tanec jo. naprosto miluju a. A těším, tě, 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 těším se na to, až třeba ta nabídka přijde, protože já to naprosto obdivuju, a hrozně ráda to sleduju. Takže, takže tak jsem byla v roztančeném divadle mm -hmm. od Martina Šimka a tam jsem tančila s Adamem Havlem. Dva měsíce jsme měli dobrou tréninky a bylo to skvělé, Zase se vrátit k tomu tanci. Sice jiný taneční styl, než jsem byla zvyklá, ale taková ta držina, mě to hrozně baví. Fakt, až mm -hmm. takhle. Proč jste skončila s tancem? Ono to už nešlo časově skloubit, mm -hmm. protože já jsem tančila, když mi bylo 13, 14 mm -hmm. a uh, tam to je ten věk, kdy už se připravujete na střední školu, jdete na střední školu do toho, já jsem do toho začala pracovat, uh, ukončujete základní školu, takže to vůbec nešlo už pak dohromady se všemi propojit a jelikož to herecí byla moje priorita a bavilo mě mnohem víc, tak uh, jsem se musela rozhodnout, že ten tanec půjde na chvíli na stranu. A pro herečku je asi výhoda, když kromě hraní umí i tančit, umí se hýbat, uh -huh. má možná víc příležitostí, nebo to pak nemá tak složitý. Uh -huh. Co zpěv? No, to je takový můj věčný téma, protože já mám uh, šílenou trému vždycky, když mám někde zpívat. Ale zároveň mě to baví. Zároveň si myslím, že mám jako herecké zpívání rozhodně nejsem žádná jako zpěvačka. Ale už, už samozřejmě přišly nějaké role, kde zpěv byl potřeba a Zatím jsem se s tím snad nějak poprala vždycky jako v rámci možností. Takže, takže, ten zpěv v mém životě je, ale uh, rozhodně ne tak, že bych jako vydala tady svůj solo desku nebo začala nějakou kariéru. No my jsme vás mohli v létě vidět na kampě a doufám, že ještě zase budeme moc vidět v představení mm -hmm. Marta, který je mm -hmm. nádherný představení, Jmen. kde vy stvárňujete Helenu Vondráčku, ano. O tuším. Mm -hmm. Tak to musela být výzva, přece jenom zrovna Helena Vondráčková je zpěvačka, která umí hrát, tančit i zpívat. Mm -hmm. No, to já jsem, když mi volala producentka uh, a režisérka, jestli bych v tom nechtěla hrát, tak já jsem je přesvědčovala o tom, jestli jsou si jistý, že volají ty správné osoby a nabízí tu správnou roli. A já jsem opravdu uh, tu roli nechtěla vzít do té doby, dokud se s nima nesejdu u jako... Uh, Tenkrát zpěvačky u Lindy Finkové, mm -hmm. která nám pomáhala, tam byl to taky náš hlasový dozor. Tak jsem se u ní chtěla sejít, chtěla jsem jim zaspívat naživo a pak jsem chtěla vědět, jestli stále mi to chtějí na ne. <laughs> Takže oni všichni přijeli k té Lindě, kde já jsem teda zaspívala, tak se na mě tak podívali a roli mi i přesto nabídli. Takže, uh, takže tak, ale opravdu jsem k tomu přistoupila od začátku velmi zodpovědně, protože. Helena je prostě, si myslím, jako legenda českého showbiznesu, české hudby a opravdu bych nechtěla, nechtěla ji udělat o stylu, takže, takže tak. Proč vás baví to představení Marta? Uh, spousty důvodů, jako ať už z důvodu toho, že jsem najvyšší s opravdu nesmírně talentovanýma lidma, od kterých jsem se spousty toho naučila. Uh, zároveň Adéla, prostě režisérka, jen pro mě někdo, s kým jsem pracovala strašně ráda a kdyby mi nabídla další divadlo, tak to s ní jdu dělat hned. Uh, a celý to zázemí té kampy je opravdu si myslím uh, profesionální, dělají dobré kvalitní věci a člověk se tam toho může spousty naučit, což uh, jsem k tomu taky přistoupila a myslím si, že jsem se tam toho spousty i naučila. Je nějaký představení divadelní, který máte, na který se můžeme přijít podívat? Teď další, kromě té kampy, protože to je časově omezený kvůli počasí. Máme stále na Fidlovačce náš kouř, který jednou měsíčně hrajeme. Takže asi na Fidlovačce kouř v lednu zrovna budeme mít další představení, kde hrou s Dášou Zázburkovou, díky který to představení miluju ještě víc. Takže, takže, takže kouř. Mm. Když řeknu jména Libuška Šafránková, Simona Stašová, Jeřina Bohdelová, to jsou dámy, s kterými jste pracovala. Mm. Co si od těchto hereček starých, dobrých, dobrým slova smyslu, mm. uh, Libuška už bohužel není, berete? Jak vás inspiruje, když s takovými dámama mm. pracujete? Já jenom, jak jste řekl ty jména, tak pro mě je to úplně. Splněný sen zároveň? No, jako opravdu. Já jsem opravdu v tomhle vlastně v té mojí cestě nějak tou prací a vším tak měla nesmírný štěstí protože můj první projekt byl Gimple, kde mi mm -hmm. Libuška hrála babičku. Mm -hmm. A do dneška si pamatuju, ne babičku, ona hrála učitelku Piana, ale chodila s mým dědečkem v tom Mě seriálu. Takhle. <laughs> a do dneška si pamatuju, jak nejenom, že je úžasná, nebo byla úžasná herečka, tak to jako pokora a úcta, mm. když je člověk Takhle velký herec a stále to mít, tak to je něco, co já a doufám, že to jednou budu mít taky. A spousty jsem se toho hodně naučila, ale myslím si, že potom vlastně s Simonami zase hrála maminku a s Jiřinkou jsme se na place nepotkali, ale znám se s ní a opravdu jsou to všechno dámy, od kterých jsem se naučila něco, co ani nejde popsat slovy. Což asi žádná škola nedá člověku. Že? Vůbec ne. Hmm. A myslím si, že opravdu zrovna od té Simony a Libušky, se kterými jsem byla přímo na place, tak uh, nějak jsem jako mě ukázali, jak se chovat, hmm. uh, i když jste třeba tak velcí herci, jako jsou nebo byli oni. Takže na Popelku koukáte, to se nenecháte ujít. To je moje oblíbená česká pohádka, jsem na ní vyrůstala. Hmm, takže, takže to je moje srdcovka. Co Irena Pavlásková, režisérka? Irenky si taky nesmírně vážím. Já vlastně všechny ty ženy, které jsem potkala doteď na place nebo na divadle, nebo jsem s nimi nějak pracovala, tak já jsem vůbec měla jako veliký štěstí na kolegy. Uhum. Jak vás jako mladou holku, uhum. když by mu vzali na první dobrou, protože ne každá hrečka staršího data třeba přijme tu svoji konkurentku, kolegyně, ale může v ní vidět třeba konkurentku. Tak jak vás ty dámy brali? říkám, já jsem měla opravdu štěstí jo. na to, že to byly jako dámy, které jako tohle vůči mě jako neřešily. A naopak jsem s nima měla krásný dlouhý promluvy v šatnách a Simona Stašová na můj první jako velký premiéře, kde jsem vůbec nevěděla, co to premiéra je vlastně filmová. <laughs> tak mě vzala kolem ramen a ve chvíli, kdy na nás byli jako novináři nalepený, tak Což samozřejmě 16-letou holku, která to ještě nezažila, tak je to takový šok. Tak ona mě opravdu chytla a tenkrát jim řekla: Tuhle holku si zapamatujte, což prostě neudělá každá herečka. Mm, to je pravda. A, no, já, no, to vždycky dojímá. <laughs> Simona je velmi srdečný člověk, velmi mm. otevřený a upřímný. Vy jste i v televizi, v seriálu, jedna rodina. Mm -hmm. Tam vás můžeme vidět na nově. Mm -hmm. Baví vás to? Baví. To je po dlouhý době seriál, který jsem vzala, který je vlastně trošku delší a baví mě to moc. Simona Brdičková, vlastně producentka, tak ty si nesmírně vážím taky. Takže, takže to bylo zase, říkám, štěstí na lidi a já ráda pracuji s lidmi, který mám ráda a který jsou normální a fajn. Mě zaujalo v jednom rozhovoru, že jste říkala, že ráda na sobě pracujete na tom seberozvoji, mm -hmm. zároveň že chodíte na nějaké terapie. Mm -hmm. Tak proč mladá, krásná, úspěšná herečka potřebuje chodit na terapie? Co mm -hmm. to vlastně s čím to souvisí? Já nevím, jestli bych volila slovo potřebuje, ale to je spíš, že chci. Mě to mm -hmm. opravdu jako baví. A, a vlastně si myslím, že to občas taky potřebuju, protože. Uh, ta doba, ta práce, kterou dělám, tak je to prostě občas náročný, ale já tam opravdu nechodím, jakože bych měla nějaký jako zásadní nebo nějaký jeden problém, který jako řeším, ale je to tak, že těch šest let se nějak člověk mění, posouvá, takže je to spíš, že mě to jako baví zkoumat a nějak tak jako zjišťovat o sobě věci víc jako do hloubky. Tak, bych to mm. nazvala. Jste hodně citová, citlivá? Založený ne, velmi, velmi, velmi. Já právě jako tak nepůsobím, ale já jsem jako hodně, hodně citlivý člověk a, a hodně si věci občas někdy beru, někdy až moci, myslím, tak třeba na tom pracu, aby mě nerozazovaly nějaké věci. Mě zaujalo, Sára, že jste i patronkou Nadace Nedoklubko, nebo spolupracujete s An, Nadací tak. Nedoklubko. Mm -hmm. uh, to jsou vlastně děti předčasně narozené. Vy sama jste mm -hmm. předčasně narozená. Mm -hmm. Nechalo to na vás nějaký stop, Já mám pocit, že vůbec. <laughs> že se říkají se různé mýty, ale jo. takhle asi nevy... Teď to myslím, na se nevypadá nedonošení dítě. <laughs> uh, tak já pomůžu, ne teda, ale já jsem narozená v sedmém měsíci. No, mm. uh, no tak uh, ne, naštěstí takhle. Uh, naštěstí, co na mě opravdu nic nezanechalo, ale opravdu jsem byla takhle maličká, jo, takže hmm. mě dopejkali v inkubátoru. Uh, tak myslím že to spíš nebylo lehký období pro můj mámu, já si z toho nic moc nepamatuju, ale uh, v té době, ve které jsem se narodila v Makedonii, tak uh, ten systém tam nebyl úplně tak jako rozvinutý hmm. na jako tyhle situace a mm, myslím si, že kdyby tenkrát, když jsem se narodila tak organizace Nedoklubko byla i v Makedonii, tak by to mojí mámě jako pomohlo hodně. Hmm. Takže je opravdu, jsem šťastná, že Nedoklubko existuje, že pomáhá a že, že je. Myslím si, že to spousty lidem může usnadnit život v těchto situacích. Já, tak taky dopěk, ale v inkubátoru, když jsem se neradil, nenarodil v sedmém měsíci a říká se o těch lidech, kteří jsou nějaký malinký, nebo uh -huh. takže pak ve výsledku jsou silní nejenom jako vizuálně, uh -huh. ale že jako jsou takový ošlehaný. Máte jo. ten pocit, že, že jste silný člověk uvnitř sebe? Myslím si, že I když křehká dívka, ne. ale jako v ten vnitřek, že je. Myslím si, že určitě. Uh, ale uh, ne ve všem. No, jako furt jsou situace, který mě překvapí a já úplně nevím, jak je řešit, takže, takže tak. Ale myslím si, že je hrozně důležitý, že já opravdu odmala mám to dobrý zázemí od rodiny, tu podporu od nich, nějakým způsobem jsem vychována a myslím, že to ze mě udělalo silného člověka a člověka, který snad má dobře nastavený priority ve svém životě. Jak jsme zmiňovali ty geny, tak geny jsou jedna věc, ale mladá krásná žena se o sebe musí taky starat a čím dřív začne, tím déle to vydrží. Ale třeba vaše vlasy jsou úplně wow. Nepředpokládám, že úplně sama se o to celý staráte, obzvlášť, když spěcháte na natáčení. Tak je někdo, kdo se o to stará a co byste třeba poradila? Máte nějaký recept? Já vám moc děkuji. Od muže tohle opravdu potěší. A můj recept je už 6 let. 6 let. Michal zapomněl. Taky tady seděl. Já Michala naprosto zbožňu, Michal mi o vás řekl a vlastně díky Michalovi jsem, jsem přišla. To jsme rádi. Uh, no a vlastně uh, tak začalo to tím, že se mi začal starat o vlasy, uh, pak jsme pochopili, že máme vlastně poměrně stejný pohled na život, na mm -hmm. priority, na víru a stalo se z toho i přátelství. A pak vlastně... Uh, se Stal ještě jeden zázrak, kdy já, by mě v životě nenapadlo, že bych někdy měla svůj třeba produkt na vlasy. Jo? přímo. A my jsme to s Michalem opravdu vytvořili a jsem za to vděčná, jsem šťastná. A do, do dneška vlastně to vstřebávám, že se na ten produkt koukám, že to je jako moje a že jsme to jako vymysleli spolu. A, a je, to, je to noční bezoplochová posilující maska ve formě mlhy a je to takový naše miminko. <laughs> no, já to teda asi neocením, ale někteří určitě. Uhum. Na jaký bázi to funguje? Je to na bázi takový, že večer před spaním si to nastříkáte do vlasů a ono to opravdu ty vlasy vyživí, uh, Michal by to uměl popsat Aha, líp, já to vždycky říkám tím, tím, svým, jako, co mě to vlastně dělá to lesk za celý to konečky a ještě to má tu ochranu po to teplo, kdy já opravdu, když točím, tak mě skoro vždycky upravujou nějak teplně vlasy, takže, takže ta ochrana po to teplo tam je taky a je to prostě něco, co jsem si vysněla. Já jsem Michalovi řekla, potřebuji něco, co je hrozně jako jednoduchý na používání, co mi nezabere spoustu času a co mi ty vlasy prostě ochrání a zároveň zachrání, protože Uh, opravdu jsou namahný dost. Takže jsme si vymysleli takový uh, svůj produkt, který, který používám i desetkrát denně někdy, a uh, jsem z toho úplně odvařená a nadšená, a uh, zároveň to je s člověkem, kterýho mám opravdu ráda. Takže je hezký, když někdo uh, dokáže mluvit o něčem, co sám, sám používá, co to, jako čemu věří. Což je to byl vlastně to... účel, protože mě opravdu uh, i ty sociální sítě a Instagram, nevím, uh, jak se to stalo, ale mám tam vlastně poměrně dost lidí, ačkoliv nejsem zase tolik aktivní, uh, tak uh, mi neustále chodili nabídky na placení spolupráce s různýma uh, vlastně značkama na vlasy a šampóny a péče a salony mi psali, i kadeřníci. Mm -hmm, to chápu. Ale vlastně nikdy jsem si nebyla jistá, že bych třeba chtěla v nějakou spolupráci kývnout, protože jsem věděla, že bych propagovala něco. Zatím si opravdu 100% nestojím, což nechci, Kor když se jedná o vlasy. A proto s tím Michalem to vzniklo tak nějak jako hrozně přirozeně spontánně a je to něco, co je opravdu moje a co na těch vlasech doufám nějak vidět a Uh, něco, za čím si stojím. A opravdu jsem byla u toho procesu, toho tvoření, kdy jsme opravdu měli schůzku jako s chemikem, mm -hmm. který mi vysvětloval veškerý složení, co se na co váže, pojí. Takže první schůzka byla taková, že jsem řekla, prosím mluvte na mě česky, protože nerozumím <laughs> ani slovo. A opravdu mi to jako vysvětlovali a uh, půl roku jsme na tom intenzivně pracovali, kdy jsem testovala každý vzoreček, každou vůni, všecko, aby bylo jako opravdu slazený do dokonalosti takový, aby mě to vyhovovalo, abych já potom mohla říct, tohle je opravdu něco, co mě ty vlasy zachraňuje a co mě ty vlasy prostě jako uh, chrání. Mě ještě napadá s tím v souvislosti, že vlastně pokud netočíte a nejste v nějaký roli, mm -hmm. tak oblíkání. Oblíkáte se podle nálady nebo sledujete nějaké uh -huh. nějaký trendy nebo právě i k těm vlasům, aby to ladilo? Tak na to já jsem úplný pankáč. <laughs> Takže já jsem schopná výjít jako v teplákovce a skoro i v pyžamu jako kamkoliv a nemám s tím žádný problém. A já opravdu to oblečení, nikdy jsem se neoblíkala podle trendů, nikdy jsem nesledovala, co zrovna frčí, že to zrovna musí mít taky. A když mi něco není pohodlné a necítím se v tom ten den, tak v tom prostě nejdu. Může to být sebe lepší značka? A sebe Přesně budeš. tak. No. Takže, ale zároveň mám dny, kdy se chci oblíknout hezky, kdy si chci vzít podpatky, kdy si chci vzít čaty, kdy se ráda sladím. A je to opravdu takový u že jako podle pocitu. A zároveň teda takhle, když jsou akce, tak uh, mám úžasní lidi, jako je Filip Vaněk, který mi velmi často pomáhá uh, a nebo opravdu už uh, spousty let uh, spolupracuji ještě s Hermínou Pogosian, která mě oblíká, a třeba značka Aname, takže to jsou taky jako tři zásadní lidi, kteří mm -hmm. se o mě starají a který mě oblíkají a uh, třeba mi občas pomůžou. Potřebujete to cítit i lidsky, ta energie tam prostě musí být. Rozhodně. Rozhodně. A já vlastně si myslím, že kdybych třeba šla v něčem, v čem se necítím, tak je to na mě hned vidět, protože se nemůžu přetvařovat. Takže já, když nemám úplně jako dobrý den a nebo třeba se zrovna necítím komfortně, tak je to prostě poznat a vidět. A to oblečení je vlastně v tomhle takový, že opravdu nosím, co mám ráda a je mi jedno, jestli to zrovna jako je schválený tady nějakým časopisem třeba nebo lidma. Máme tady období Vánoc. A ty české jsou asi trochu jiné než ty makedonské. Slavíte oboje nebo jenom jedny? Slavíme oboje. Takže máte dvakrát Vánoce? A ty ty pravoslavné jsou kdy? Pravosl pravoslavné jsou 6. a 7. ledna. Takže my, když slavíme tzv. tři krále? Tak my slavíme Vánoce. A to je ale výhodný. To je jako děti jste měli výhodnější. No tam je to trošku jiné, protože u těch balkánských Vánoc nebo makedonských, tak tam se nedostávají tolik dárky. On je to založený úplně na jiných jako věcech. Takže hmm. tam my jsme vždycky dostávali jako balí, paket, či se tomu říká balíček, taková ta ponožka, jestli víte. Hmm. No, a tam byly sladkosti, ovoce, peníze třeba nějaký a jeden dárek. Takže, Takže jsme nerozmazlovali ty děti tak jako u nás. Záplava dárku pod stromečkem. Ne. ne. My jsme opravdu měli vždycky tady každý jeden balíček, jeden dárek, jako a pak ta večeře celá je spíš tak jako o tradici a opravdu tam je chléb, který se jako nakrájí, každý dostane svůj kousek a hledá se, kde je mince, takže je to spíš založený na těchto věcech, pak se jde i do kostela třeba a druhý den je další večeře, protože ta první večeře toho šestého je jako vegetariánská Aha. a druhý den už se může jíst všechno, takže... Je to úplně jako jiný. My tady máme teda tu rybu, nebo to, ten řízek a ten salát mm. a vy máte jako tradiční jídlo na ty Vánoce, co? Uh, tam je, uh, jsou tam fazolová polévka nebo zapečený fazole, hodně jsou tam upečený různý chleby, uh, plněný různýma věcma, třeba porkem a sírem. A s cukrovým to máte jak? Uh, u nás se nepeče. A, ale ochutnává. Nebo si necháváte péct a ochutnáváte nebo vůbec to vypouštíte? Jo, já na balkánský vánoce, no, jako no, na makedonský. No, no. Jo, na makedonský vánoce se nepeče, ale na český máme vždycky cukroví. A já musím říct, že jsem se teď dva roky s Jakubovou babičkou, s Evičkou, kterou naprosto miluju, tak uh, mě učí péct. Učí He, mě péct. Jde? Český cukrový. Uh, já, ona mi furt říká, že jsem šikovná, nevím, jestli říkám, že jsem slušnosti, nebo že to tak je. Ale uh, povedl, tenhle rok uh, nám napekla víc druhů. Ona a včera zrovna jsme spolu dělali uh, vosí hnízda. Hmm. Říkám to správně, že <hým> Vosí hnízda a linecky a byly výborní. Můj táta makedonský to ochutnal a říkal, že to miluje, takže, takže já se učím pět. Mám recepty, kterými mi napsala ona ručně prostě na papír a uh, jsem strašně šťastná, že jsem se to naučila. Který Vánoce vám teda spíš vyhovují, když jste poznala ty český? Je to tak, či tak? To nejde říct. Hmm. Já pro mě ty český Vánoce... Jsou velmi silný, mám je ráda, dodržujeme je vlastně od té doby, co jsme přijeli, tak jsme se naučili české tradice. Opravdu rodiče chtěli, abychom s bráchou poznali i tu českou kulturu, ty české tradice, když už tady žijeme. Takže ty české Vánoce jsou pro mě stejně důležité jako ty uh, makedonský. Hmm. Když si vezmu, že tady máme nový rok? Ano. Tak člověk si asi nemá dávat úplně předsevzetí, ale něco, co byste si řekla, že změníte, anebo na co se těšíte. Nemusí to být jenom pracovně čestě, něco takového. Já tak jsem na tím ještě nepřemýšlela. Pořád ne? Mm -mm. Ne. ne. Minulý rok jsem si dala takové tři věci. Ty tři věci, troufnu si říct, že jsem mi splnily, nebo že jsem si je splnila. A tenhle rok jsem nad tím ještě nepřemýšlela. Je nějaká taková meta i profesní, kterou byste si chtěla splnit? Protože když jsme se bavili o tom herectví a o tom zahraničí, tak některé vaše kolegyně, mladší, starší, dělají takový ten force, říká, čekáme, že zavolá Hollywood. U vás se možná jednou stane, že zavolá, protože ty zahraniční produkce se ozývají. Tak bylo by to třeba to, že kdyby se opravdu podařilo a ozvala se ta Amerika, nebo... A tak bylo by to skutečný to nebudu lhát, ale zároveň stojím mnohem pevně na zemi, protože ty castingy do té Ameriky už mám uh, a fakt to není jednoduchý. Je tam zástup. Vlastně je tam spousty jako parametrů, které musíte jako splnit a není to vlastně vůbec jednoduchý, ale mě vlastně baví i točit jenom ty castingy, že se na tom člověk jako hodně naučí. Co považujete za štěstí? Být šťastná. Co je pro vás taková? Že jsem zdravá já a moje rodina a mý nejbližší, rozumím. A že mám lidi, který mám kolem sebe a zároveň pak i to, že můžu dělat práci, kterou opravdu zbožňuju, tak si myslím, že tohle všecko takhle dohromady je naprosto v štěstí a člověk víc nepotřebuje. No my vám přejeme, Sáro, ať to vydrží. Přejeme hlavně okay. zdraví celý vaší rodině, všem blízkým. Pozdravujte Jakuba. Ať se daří nejenom v tom novém roce, ať jste stále krásná, zdravá šťastná. Děkuji. A děkuji, že jste přišla. Děkuji, vám taky. To byl náš dnešní host, herečka Sára Sandeva. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.